Samsung Galaxy S25 Ultra. Dostal se ke mně Samsung Galaxy S25 Ultra. Teď to bude znít, že jsem ho dostal. Ne, nedostal, poctivě jsem si ho koupil, takže pakliže se mi něco nebude líbit, tak se to dozvíte. Samsung tuto řadu představil 22. ledna a aktuálně 4.2. dochází k odeslání. Bylo možné a stále je do 7.2. telefony předobjednat, původně měly být odesílány 7.2. a doručovány. Nakonec Samsung uvolnil telefony dřív. 4.2. držím tento telefon v ruce. Ti, kteří mě znají, tak budou jistě překvapeni, jakou jsem nakonec zvolil barvu, protože by mě určitě všichni typovali na černou. V každém případě černá to není, ale je to Titanium Grey. Přestože můj kanál není založený na IT, ale je primárně herní, tak já sám jsem nadšenec do IT, baví mě technologie a tohle to prostě miluju. Pak, když budete chtít znát konkrétní parametry, na to jsou různé weby a kanály, které jsou zaměřené na tech. Já se tedy podívám na to z uživatelského hlediska a z pohledu nadšence do IT. Pojďme se společně podívat na vnější změny. Největší změnou jsou asi zakulacené rohy. Trošku jsem se bál, že telefon ztratí na exkluzivitě, naopak je pravdou, protože telefon působí hodně dobře do ruky, neřežou tolik ty rohy, telefon je užší a lehčí o celých 15 gramů. Rozhodně mám příjemnější a bezpečnější úchop, přestože mám velké ruce. Na zadní straně telefonu nalezneme vylepšený 50 megapixelový širokouhlý fotoaparát. Pojďme si společně projít spodní část telefonu. Hned na začátku je k dispozici slot pro SIM karty, mikrofon, USB-C konektor a oproti předchozí řadě S24 Ultra, tak S25 Ultra nabízí lehce rozšířený a vylepšený hlasitý reproduktor. A v samém rohu telefonu máme k dispozici S Pen. Na pravé straně telefonu nevidíme žádné změny, máme tady power button na ovládání hlasového asistenta a kolébku pro ovládání hlasitosti. Levá strana telefonu je naprosto čistá. A rámeček telefonu je vyroben z titanu. Pouze tlačítka jsou z hliníku. Z vrchu vidíme 2 zdířky pro mikrofony a anténu, to samé i z levého boku. Letos se naštěstí v Exynos u Samsungu neobjevuje, řada S25 má k dispozici nejvýkonnější procesor řady Elite. Nárůst výkonu je tam o nějakých 37% a 30% na grafickém jádře, což ocení nejen hráči her, ale i při renderování videí, zpracování fotek a videí a celkově plynulosti toho systému. Nenarostl pouze výkon, ale i chlazení telefonu o celých 40%. Neměl bych opomenout jednu z negativních věcí na řadě S25 Ultra, je to, že S Pen přišel o Bluetooth, tím pádem nebude fungovat bezdrátová dálková spoušť a nebude scrollovat mezi fotkami S Penem a už z vás prostě nebude Harry Potter. Pojďme se přesunout rovnou na displej. První, čeho si každý hned na první pohled všimne, je antireflexní vrstva. Podívejte se, jak se odráží světlo, které mám zapnuté ve studiu na S25 Ultra a teď přiložím běžný telefon. Takto se tam odráží světlo, takto S25 Ultra. Takto běžný telefon, takto S25 Ultra. Každý to ocení zejména v letních dnech, kdy svítí slunce. Je na telefonu rozhodně vidět lépe obsah, který telefon zobrazuje. Pak, když vidíte drobné vlnky na videu, je to pouze nastavením kamery, nikoli v displeje samotného. Pojďme se přesunout na parametry. Samsungu se letos povedlo o 15% stenčit rámečky, tím pádem narostl displej z 6,8 palce na 6,9 a díky tomu 92,5% přední strany je pouze displej. Adaptivní obnovovací frekvence mezi 1 až 120 Hz je samozřejmostí. Již zmíněná antireflexní vrstva, která opravdu brání odrazům. Aktuálně má Samsung z řady S25 Ultra jeden z nejlepších, ne-li nejlepších displejů na všech smartfonech. V každém případě já mám u sebe telefon pouze prvních pár hodin, čeká mě spousta nastavování, takže já se na to půjdu rovnou vrhnout. V každém případě díky za zhlédnutí, případný like a jdu se podívat ještě na otisky, protože Titanium Grey vypadá, že bude trpět na otisky. To zrovna já za stolik neřeším, protože mám k dispozici poutro od Pitaka. Mějte se hezky a čau.